Čau, já vás vítám u dalšího videa a dneska tady máme vlog z Lipna. Teď jsem byl na fotbalovém turnaji, dal jsem 3 góly. Ten první byl, že jsem dostal balón do lejny, levou jsem si to dal a tak nějak bodlem jsem to dal jakoby k druhý tyči. Potom po rohu, tak brankářce to vypadlo a já jsem to tam jako tak trošku s pomocí té brankářky, tak jsem to tam dal. A poslední gól, že byl out a vlastně já jsem to měl jakoby ve vejšce a jakoby nebylo to z půlky, ale bylo to blízko půlky, tak jsem přehodil brankáře a spadlo to tam jakoby k pravý tyči. Už jsme tady a takhle vypadá můj pokoj. Máme tady další den a to je neděle. Tak, my jdem poprvý lyžovat a snad se nezabiju, potom se vám ozvu. Tak, už jsme se vrátili. Takže tady jsme, dámy a pánové, hráli Mario Kart na Nintendo, no a já jsem ten napravo. Tyjo, já jsem čtvrtý, ale byl jsem chvíli třetí. No a už se to jenom zhoršuje. Jsem čtvrtý. Jako zatím v téhle hře obecně bylo moje nejlepší místo druhý a teď jsem čtvrtý. Pojď. To nejlepší bylo první a teď jsem pátá. A já jsem třetí hodně, no už ne. Dobrý, jsem třetí, to není nejhorší. Už jsem druhý. Teď tě musím do... Hej, tak to je mega. Mega. Já jsem první. Tak já jsem první. No tak ty mě nesmíš dohnat, akorát. Prosím, Marku, prosím. Ne. Dobrý, jeď. Jeď, Marečku, moje nejlepší místo. Hoši, běž, Marku, běž, jeden, ale já se strašně pomalej, už jsem, hej, a tak jako druhý. Já tě předjela. Okej, druhý, no. Tak a máme tady další den a to je pondělí. Když jsem se zbudil, tak jsem se kouknul na nějaký videa, potom tak jsme se nasnídali a potom jsem si šel dělat nějaký úkoly do školy. Tak a my jdeme lyžovat, takže já se jdu převlíct. Tak my jsme se před chvílí vrátili, ani jsem se nerozbil. Takže máme tady další den, jak už jste si asi mohli všimnout, tak teď půjdeme lyžovat, takže já se vám potom ozvu. Zatím ahoj. Tak to je neskutečný, proč jste to nechali otevřený, děti, to tady bude smrdět jako svině. Ne, to jsme si domluvili, tohle to jako. Tak to bude zdokumentovaný aspoň. Co se stalo? No, tak prostě, jako, oni nejsou chytrý a oni si prostě nechali, tam je smrad jako blázen tady venku a oni si nechají otevřený balkon a samozřejmě,
tady si čupete, tak se smrdí, ty vole. A jako neurázím způsobem. Jakože, počkej. Jakože, krása v mém pokoji, krásně to voní tady. Nejdou otevřít dveře. Tak reálně to budeme muset jako obejít, no. Dobrý, v pohodě. Ne. Tak a máme tady další den na Lipně a to je středa. Já jsem se tak před hodinkou a 3/4 zbudil. A koukal jsem se chvíli na mobil, potom jsem se šel nasnídat, měl jsem takový křupinky s mlíkem. No a potom jsem vysával. Jo, já se jdu převlíkat, půjdeme lyžovat a my jsme měli guláš, nebyl vůbec dobrý, ale byl výborný. Můžeš. Brzdi. Tak máme tady další den, já jsem ráno ani nestihl nic natočit, už jsme se vrátili z lyžování a jako podívejte se ven, tady je to ještě jakoby v pohodě to sněží, vy to asi moc nevidíte, ale tam to bylo hrozný, lidi jako fakt zajímavý, takže vlastně co jsem dělal, no koukal jsem se na nějaký videa, potom jsem snídal palačinky a potom jsme jeli lyžovat, teď jsme se vrátili. Takže dámy a pánové, máme tady pátek a to je poslední den, co jsme tady. Takže já už se tady převlíkám a půjdeme lyžovat. Thank you.
jsem doma a už je večer a já jdu spát, takže pokud se vám tohle video líbilo, tak dejte like, odběr, zvoneček a čau!